Ano, už k nám připlouvá tady k molu před pódium. Je to loď značky Marine, model 17H Rescue, rok výroby 2009. Kapitán podstatně starší. Typ lodi hliníkový pracovní člun, kapacita osob 7, délka 5 metrů, výtlak 920 kg. Teresku, moji asistentku. Ta krásná modrá loď má registrační číslo 27, je od firmy Marine SRO, značka Marine, model 17F SC, rok výroby 2010, zdravíme posádku, dobré poledne, pánové, moc vám to sluší, jste krásně sladění s lodí. Je to hliníkový rybářský a rekreační člun, kapacita osob 7, délka 5 metrů, výtlak 910 kg, motor Tohatsu 50 koňských sil, cestovní rychlost 55 km v hodině, objem nádrže. Do třetice všeho dobrého od firmy Marine SRO, jeden ze stěžejních vystavovatelů výstavy lodě na vodě. Tentokrát před námi nádherná stepilá loď značky Azure, model 259 Cady Cabin, rok výroby 2009, sportovní motorový člun s malou kajutou, kapacita 10 osob, délka lodi 7,6 metrů, výtlak 2900 kg, motor Volvo Penta 5,7 litrů, 320 koňských sil, cestovní rychlost 85 km v hodině, objem nádrže 265 litrů, cena 78 000 amerických dolarů bez DPH. Pod číslem 30, do čtveřice všeho dobrého je od společnosti Marine. Je to loď Sea-Doo, říkám to dobře? Je to tak? Ano, 0,30 má. Slyšíme se na lodi, pánové? Zdravíme, krásné poledne. Sea-Doo se jmenuje ta loď? Ano, no to jsme potřebovali vědět, děkujeme. Model Challenger 230, rok výroby letošní 2010, posádka poválečná, typ lodi jet loď s tryskovým pohonem, kapacita osob 12, délka 7,2 metru, výtlak 2500 kg, motor 2x Rotax 255 koňských, 255 krát 2 je 510 koňských sil, jsem to spočítal, cestovní rychlost 80 km v hodině, objem nádrže 200 litrů, cena tohoto krasavce je 1 651 000 korun českých. A v tuto chvíli směřuje směrem zhruba Marine SRO. Ta má tady na lodě dvě lodě. Odpovědnou osobou za Czech Marine je pan magistr Jiří Řepa. Ano, dobré odpoledne. Loď, kterou sledujeme, je to nafukovací člun s laminátovým kýlem. Hledejte pod značkou Arimar, model Scuba 470, rok výroby 2009, kapacita osob 6, délka 470 cm, výtlak 1 tuna, motor Selva Dorado 60 EFI, další loď, dá se říci doslova v této módní přehlídce lodí, má registrační číslo 006, je od firmy
BG Technik. Takže která to je? Ano, tady s tou 24 na boku. Loď, která připlouvá před pódium. Honda Marine. Mají tady na výstavě na vodě 5 lodí. Odpovědná osoba Filip Kadlec. Značka této krásné lodi s krásnými dívkami je Northstar 24 Patrol, rok výroby 2010. Je to pracovní loď s kapacitou 6 osob. Je to opět loď od BG Technik CS AS Honda Marine. Loď Cap Ferret 502 Walker, rok výroby letošní 2010. Loď laminátová, pojme doprava vplouvá do přehlídky lodí pod číslem 89. Česká lodní doprava tady má na výstavě 3 lodě. Odpovědnou osobou je Jaroslav Durdis. My sledujeme tu krásnou modrou loď značky Regal, model 2565, rok výroby 2007, typ lodi Cruiser, kapacita osob 8, která tady má 2 lodě na vodě, odpovědná osoba pan Tašník, ten katamarán, který se bude pozvolna přibližovat sem k nám, je značky F20 Predator, rok výroby 2009, typ, jak už bylo řečeno, katamarán, délka 6,1 metr, cestovní rychlost 20 uzlů, oplachtění následující lodě na vodě. K hlavním přednostem F20 Predatoru patří jeho nízká váha 165 kg a velký výkon při mírném a středním větru. Běžně dosahuje rychlosti 15 až 19 uzlů. Ale podívejte se, už našel správnou proudnici a už to krásně vrčí i bez větří. Tak pojďme se podívat na další loď, kterou registrujeme pod číslem 003. Je od firmy Bow Rider, rok výroby 2010, letošní kousek, letos se urodilo, nádhera, kapacita 7 osob, když tam jsou jenom 4, tak to mohou krásně pohodlně i tančit. Délka lodi 5,19 metrů, výtlak 990 korun, včetně DPH a motoru. Je to loď finské výroby a má bohatou už základní výrobu. 064 poplujte. 64 voláme, ano, už ji vidíme. 64 na boku. Loď Lincen. Ano, výborně, konečně někdo i zahoukal. Ale houkat mohou pouze lodě, které jsou součástí přehlídky v tuto chvíli, takže pro vás to samozřejmě platí. Loď Lincen, model 33,9 AC, sympatická posádka, dobře naladěná, rok výroby 2008, model XS 249, rok výroby také letošní 2010. Vidíte sami, je to příjemný motorový člun. Ano, máváme vám také. Já alespoň pomyslně, jinak bych opustil mikrofon do vody, to by mi zvukař dal. Kapacita osob 2+1. Ano, ještě jedna šikovná by se tam mezi vás vešla. Voláme na naší krásnou módní přehlídku lodí, loď s registračním číslem 044 od firmy Šelkalin. Ano, zdravíme, máváme, nádhernou. Je od firmy Tech SRO Bratislava. Má tady na výstavě lodi na vodě pouze tuto jedinou loď. Odpovědnou osobou za Tech SRO Bratislava je Miloš Roman, nepříbuzný s ředitelem Česu. Značka McGregor,
model MacGregor 26M, rok výroby 2008,